Kulturní centrum Hlučín pořádají čtvrtý ročník soutěže Znáš, umíš, dokáž. Ahoj, kuchňáloky! Zdravím nás tady všichni v Hlučíně. Takže 3, 2, 1, start! Je to soutěž pro základní školy celého Hlučínska. Letos jsou rozděleni do dvou kategorií, to znamená do kategorie skupiny A a skupina B. Skupina A je vlastně kategorie, kdy vlastně Hlučín versus Platice, protože jsou tam 30 hlučínských škol a jedno Platic. Další kategorie už je vlastně více kategorie Hlučínska. Nicméně kluci a holky ze základní školy od 2. až po 9. ročník reprezentují své školy a budou plnit 3 soutěžní pohybové úkoly a 3x chytráci budou prokázat svoje znalosti z vědomosti. To samozřejmě za podpory diváků, kteří jsou nedílnou součástí této soutěže a vlastně i oni se zapojí v divácké soutěži o body, které potom se přičítají jednotlivým družstvům. Základní kolo proběhne ve 3 měsících a v prosinci budeme znát vítěze jednotlivých skupin a ty se potom utkají ve finále v prosinci o cenu, o kterou bojují od firmy Gona System počítač PC pro potřebu školy.